Čína zkušebně odpaluje svoji první atomovou bombu a tovární linku opouští naše lokomotiva M61019 Nohavka. Za řadou M61 stojí zvýšená poptávka v Maďarské lidové republice po výkonných motorových lokomotivách pro vůz burtíků a expresů na hlavních neelektrizovaných tratích. Proto maďarské státní železnice zakoupily v roce 1962 20 výkonných lokomotiv od švédské firmy Nohav. Tato lokomotivka v té době vyráběla 6-náprové stroje typu AA16 pro dánské a norské železnice s využitím licencí od americké firmy GM. Vzhledem pro lokomotivy a to i vzhledem byly americké stroje typu FEMD jezdící v té době v USA a Kanadě. Pro Maďary měly tyto stroje symbolický význam, jelikož se jednalo o jediné lokomotivy konstruované podle licencí Spojených států, které pronikly v době studené války za železnou oponu. V Sovětském svazu byly sáhy vyvinuty lokomotivy M62 Sergej, čím se předešlo dalším dodávkám těchto lokomotiv. Lokomotivy noha předy M61, které dostaly poté výrobce přes těchto Moravky, zůstaly tak tzv. Táboře socialismu osamoceny. V tom dobu se jednalo o moderní výkonné motorové lokomotivy. Zaběhnutý typ, který byl dodán nejen do Maďarska, Norska a Dánska, ale také do Belgie a Lucemburska. Celkem bylo vyrobeno 203 lokomotiv a rychlost těchto gaslevců byla 105 km za hodinu. Nohavky byly úspěšně nasazovány převážně na rychlíky na hlavních tratích Maďarska. S postupem elektrizace hlavních tratí měnili stroje M60 na své působiště. V roce 1980 se stali provozu okolo tzv. Maďarského moře. Posledním depem byla depo Tatulka a k minulou trati se stala severní balkánská trať Budapešti do Tatulky. Lokomotivy byly vzhledy socialistického táborovství původem a vzhledem vlastně kuriozitou a záhy se staly vyhledávány železničními fanoušky. Ale čas byl i v této řadě neúprostný. Lokomotivy stáhly, začaly být problémy s náhradní výděly a nakonec bylo rozhodnuto o ukončení pravidelného provozu. K němu došlo v roce 2000. Ale zrak a všechny lokomotivy M61 byly sešrotovány. Do dnešních dní se zachovaly právě lokomotiva M61019 a 5 jejich sester. Lokomotivy jsou v současné době využívány při oslavách na pracovní vlaky a dokonce je můžete spatřit po státních svátcích na pravidelném vlaku. Dámy a pánové, motorová lokomotiva M61019, nová, která se dorazila až z Maďarska. A samozřejmě my jsme tady kvůli Sergeju, takže si pojďme tuto legendární lokomotivu představit, která jsme v českým pozůstala podle svého původu. Vyráběli totiž v Sovětském svazu lokomotivce Bolšoje-Grad, dnes v Luhansku na Ukrajině, a to v rámci mezinárodních dohod RVHP z roku 1963. Sergej byly původně vyhnuty a dodány pro maďarské železnice pod označením M62 v letech 1962 až 78. Do dnes je můžete právě zde spatřit užívat nákladních a výjimečně i osobních vlaků. ČSD se první strojů dočkali v roce 66 a byly označeny jako řada T679.1 a později známe jako řada 781. Celkem bylo dodáno v několika sériích do roku 1979 úctihodných 599 kusů. Sergej se staly nejpočetnější lokomotivní řadou u ČSD a druhou nejpočetnější řadou vůbec. Je překonal 680 kusy pouze motorový vůz řady M152.0. Sergeje nebyly dodávány pouze do Maďarska nebo československým drahám, rozšířeny byly také v Německu, kde jim pro hromový hluk přizdívali bubny Taigy, nebo Polsku, kde se vysloužili český klub Gagarin.
z té putovny Jakubu do Mongolska nebo Koreje byly využívány také ve speciální výravě pro dopravu vesmírných raket a podpalovacích dráhů na kosmodromu Baikonur a celkem se tak na těch 1964 až 2002 vyrobilo v lokomotivce v Luhansku přes 7000 těchto lokomotiv. Stroj Sergej byl dokonce součástí strategie sovětské armády díky svému původu a volantu z legendárního vozu Volha, kterým se lokomotiva ovládá, je mohli v případě války obsluhovat i sovětští vojáci.